otevři to. Doufám, že tady zase nebude ten lord hoven. Ještě to hraju na streamu. System error, OK. Tady taky. Tam je někdo mrtvej. Tam je někdo mrtvej. Oh my god, už je to tady. Shit. To vypadá, že se to může rozbít. Tímhle asi ne. Asi nic, no. There's something not hooked up right. No, co je špatně, že? Co viď? Jo, takhle, já tam mám ještě nějaký čip, OK. Tady si dáme nějaký databuffer. Strohmeyer, Grant, where are you? It got out of hand. I'm in sector RD4. Did you get everyone downstairs? Yeah, we're safe for now. But you need to get moving. They're gonna figure out where we are and come for us. Don't worry about it. The stairs are blocked, and I killed the elevator. Pull the connector chip from the lock. Fine. That means you're stuck as well. Only way to keep you guys safe. Take the shuttle, go to Omicron. God damn it, Juan. You just had to be the hero, you bastard. Good luck, sir. Tell Alice I love her. Fuck. Že tady je dveří, ty vole, to je úžas, oh my god. Těch lékárníček tady, asi je budu potřebovat, vole. Oh oh. What the fuck, co se jim stalo, pro boha? Dublade. Tyve, tady bude naháněčka, oh my god. To bude nahoňovačka takzvaně. Efektivní. Že by tak neřvalo nechutně. Ty dveře. How the hell are we gonna make sure the Ark makes it? Every launch is a crapshoot, you know that. I just wish these numbers look better. What do you care? It's just a pack of data, right? Yeah. Just a pack of data. Hmm. Okay. Všude bordel, ty vole, takže já kam šlápnu, ty vole, tak tam přivolám toho debila, až tady bude.
Jsou pínisové, nebo? Co to je, vole? Je, vole, na prudko připojený kabel. Fuck. Oh, do prdele! Fuck, tady je to slepý. Ne! To prdele, já tady nechcu. Ten zmrt. Víte, jak se to říká? Kýbl sebou, vole. Čau, Migun. Do prdele, kde je ten idiot? Posr se tam, ty kreténe. Já ho nevidím. Mám 5-1, no to si... Právě že dobrý, proč já vím... Aspoň kde je, jako při... Zpátky v té šachtě. On tam vlez zpátky do té šachty. Do prdele. A řeknu vám, že jsem úplně v hajzlu.
Otevřu dveře a je tady, vole. Každou chvíli, moment. Oh. I hear you, Brandon. What do you got? Akers and his critters are ferocious. They pick up on every move. There's no way past them. Then we'll fight them. We got to get to the shuttle. And end up like shanking at us? No way. Listen, I'll create a distraction and pull them to me. Get the gang to the shuttle station. Wait, Brandon, what are you doing? Don't worry, Alice. Aha! Já toho hajzla můžu někde zavřít. Je tam. Já tam nejdu, lidi, já to dám, já to vypínám. Já nevím, co mám dělat. Nevíte někdo, co mám dělat? Ty vole, já tady mám najít zase nějaký čip, že? Hrozný lezec, ty vole. Oh. Terry Akers, chief factor at Delta, first assessment. Brought in today, January 16th, 2104. Reportedly found in his diving suit, unconscious. Water. Akers has clearly been consuming large amounts of structure gel for weeks, probably. Joe Game Ward. This has affected his health beyond the obvious nourishment, and if it somehow caused him to gouge out his eyes. Small amounts of gel have always been considered perfectly safe to handle, but I can't recall ever hearing about any recommendations on how to treat over exposure. Considering its properties, I doubt it's poisonous, but the more transformative aspects of the ferrochlor makes me think that malign cell mutations are to be expected. I think I will need to consult Dr. Eames at Omicron about this. To je někdo mrtvý, jako trošku. Malinko. Oh. Ty jsi dobře mrtvej. OK. Nějaký zprávy.
Super. Třeba bych docela... Jaký ten čip? Budu ho po něm hodit, vole. Až ho uvidím. Teď mi řekněte, co tady mám dělat. No to bych byl úplně v hajzlu, kdybych to hrál. Já totiž nevím vůbec, co tady jako mám dělat, jo. Podle mě mám najít nějaký ten čip. Jsme nebyli tady. Já hlavně nevím, proč nemůžu rozbít to okno. Počkej, tady jsme byli. To víš, že každý to bere jinak, je to tak, no, prostě. Ale pokud hraju hororovku, tak si vychutnávám atmosféru a prostě zžiju se do té role toho člověka, který, jakoby, je v té hře, jo? Protože o tom celý je, jo? A ne, že tady budu běhat jak to. Jako můžu se zvednout, vole, a běhat tady jako úplně v klidu. Ale proč? Já to chci hrát jako... Prostě s tou atmosférou a s tím vším, že jo? Věci a hledat různé komponenty a odmykat si místnosti a tak. To jo, já vím, ale... OK, někdy tady šmatla. Tamhle. Jde sem nebo nejde? Já se totiž musím určitě dostat sem do té místnosti. Ale já potřebuji rozbít to sklo. A já nevím čím. Funguje tady fyzika? Jakože bych do toho hodil hasičák? Nebo něco těžkýho? Držte hubu, ty vole, vy dva tady. Chrochtáci. Čím bych to mohl rozbít? Hledej ten chipset. Pak jdi... OK, a teď mi řekni, Verčo... Co s ním mám dělat? Ale tak jasně no, tak jako pokud oni to prožívají se mnou, tak se ani nedivím, že by to vyplivo, že by to něco to vlítlo. To je normální bug, že se tohle píše v chatu. Co blázníš? To jo, ale já se podle mě potřebuji dostat právě do téhle místnosti, kam já nemůžu, ale...
já se tam dostanu, když tam nemůžu? Tomu právě vůbec nerozumím. To jo, to střeží, ale on tady není. Tu nikde není. To je nějaká promítačka. Tak to víš, že je to na způsob Alina, lítě to horror survival, ale tak to je stejný, ne? Jakoby dost podobná situace, ale... že si ještě neprohledal šuplíky. Já nevím, jestli v těch šuplíkách vůbec něco je. Moment. Já udělám to. Já si teď potřebuji dostat sem. Jo. Čau, je mi pon, ale... Nevím, jakým způsobem se tam jakože... Co ty nevíš? Ty nevíš, jakoby... Čím tady mám jako začít nějak, nebo? Že já teďko už si vůbec nevím rady, jako. Co bych tady měl jako dělat? Zkus rozbít okno, to jsem zkoušel? Co? No ale to... ale čím? Já jsem to házel už 3 věci. Si musím mít něco těžšího. Ale já nevím, jestli zrovna tady to jde, víš, rozbít to okno. Jestli je to všude stejný, nebo... No mě musím něčím těžším, ale... Tady ten šmatlák. Fucking hell. Čau, Amos. Stop people from killing. Send off and the team keep people safe. LOL. Chip insert, OK. To já vím, ale... Hmm.
mám podle mě někde zavřít. Já ho mám podle mě někde zavřít. Toho frajera. Aha. Jo. Takhle to funguje. Už to chápu. Jo, teď jsme otevřeli tu místnost s tím chlápkem. Aha. OK, teď už můžeme k tomu frajerovi. To bylo kde? Tady, tudy? Jo, tady. OK. Progres. Lidi, máme progres. OK. Ty jsi ale mrtvej, frajere. Jo. Sorry about before, Brandon. Sorry we couldn't let you rest in peace. Brandon Van, oh shit. Sorry, bro. Lidi, můžu se vás zeptat na něco? Která místnost je ta, co potřebuju? Tadle? A nebo jiná? Fuck. To nebyla tadle, že ne? Která to byla? Jak se to jmenovalo, ty vole? Security checkpoint? To bylo ono, že? To bylo tadyhle. Infir tady, vole? To je kde, do prdele? To tady nemám.
To je tamhle někde. Fuck, on je za mnou! Au, ty kreténe! No tak mě doraž, ty hobne! No, seš krásnej! Máme si pistík. A jsme zase v klidu. To bude bolet. To bude bolet. Au. On je za mnou. A je blízko. Čau, Big Boss. Do prdele, já jsem se úplně ztratil teďko. Jsem úplně v hajzlu, vole. Úplně v hajzlu. Vůbec nevím, kde je ta místnost. Tady je ten mrtvej frajer. Ty vole, mě poser. To bylo tadyhle, ne? Tadyhle to nebylo. Bylo do psích... Do psích vaječníků. O, to je ono? To je ono. Okay.